vážení hosté, domácí a i přespolní. Dovolte, abych jménem místních pořádajících vinařů vás přivítal na již tradičním svěcení nových mladých vín ze Želebicí. Je mi velkou ctí, že mezi námi mohu přivítat, a tedy hlavním světitelem bude jeho milost doktor Josef Šedivý, generál velmistr řádu křižovníků s červenou hvězdou, kterého tímto vítám mezi námi. Jsem také velmi rád, že nepřijel sám. Jestli přijeli i naši přátelé až z daleké Prahy. Jsem také rád, že mezi námi mohu opět přivítat cymbalovou muziku z Valcerovic. Vítejte chlapi u nás. A také bych chtěl přivítat, na to řeknu správně, dívčí, říkám to dobře, dívčí, jak máme to, dívčí pěvecký sbor Koňadry z Vracova. Vítejte u nás. A protože vím, že už s těma skleničkama hodně dlouho klepete o sebe, tak potom bych požádal se velmistra, aby se ujala samotného svěcení vína. Já děkuju za slovo. Děkuju také vám všem za Jiřímu za pozvání, panu faráři. Marně ho hledám očima, on přislíbil účast, ale přislíbil účast, takže přijde. Takže na něj se také těšíme a chtěl bych poděkovat nejen za pozvání, ale také za vlídné přijetí. Tam bylo zapomenuto jedno důležité při tom výčtu čehosi, jako bývalý farář želecké farnosti. A jako bývalý farář želecké farnosti jsem skutečně rád přijíždím, protože to je, já nevím, jestli dobrá tradice, hezká tradice, to ještě asi je těžko hodnotit. Jestli to byl rok 2008 nebo 2009, také teď přesně nevím, kdy jsme se vlastně domlouvali s vinaři, zahrádkáři, s obcí, s farností a s cymbálkou tenkrát, a tak dále. My jsme se tenkrát domlouvali, že by nějaké to svěcení mělo být, ale určit datum, termín, kdy to bude vhodné. Na svatého Martina tam je to složité, protože tam těch akcí je poměrně dost. Na svatého Jana nebo Štěpána, tedy o Vánocích, tam těch akcí je také poměrně dost. A tak jsme už tenkrát se domluvili, že by to nebylo špatné mít to v té době předadventní. A to se tenkrát a teď povedlo. Takže zítra začínáme dobu adventní. Přípravu na ty, řekl bych, nejkrásnější svátky rodinné, které můžeme prožívat. A před tou dobou adventní se tady scházíme, abychom se nejen společně sešli, ale abychom také posvětili mladé víno a uvědomili si, řekl bych, ten velikánský dar, který nám byl ve víně a i těch, kteří dokážou udělat dobré víno, který nám byl dán. Vím, že skutečně všichni čekáte možná s prázdnýma skleničkama a pokud je plná, tak je maximálně plná vody. Poprosím vás, abychom povstali, požehnáme víno. A pak bych si přál, aby krásný večer pokračoval. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Bůh stále ukazuje svou dobrotu a moc tím, že nám projevuje svou péči. Užívání mnoha věcí, na které církev solává požehnání, nám má pomáhat, abychom od věcí pomíjejících obraceli svou pozornost k hodnotám, které nepomíjejí. A abychom mu za všechno s vděčností vzdávali chválu. Nyní tedy požehnáme sochu svatého Urbana, mladé víno i celý tento večer. Modleme se.
Všemohoucí Bože, tvůj syn Ježíš Kristus na svatbě v Káni Galilejské proměnil vodu ve víno. Ty jsi, Bože, stvořil tento nápoj pro radost lidského srdce a tvá moudrost jej pro nás připravila jako předobraz budoucí a věčné hostiny. Prosíme tě, požehnej tuto sochu svatého patrona vinařů Urbana, mladé víno, které je zde připravené, a celé společenství, nás všechny, kdo budeme tento nápoj pít, abychom se nechali vést pravou moudrostí a žili opravdové lásce a radosti skrze Krista, našeho Pána. Požádal místní vinaře, aby roznesli každému symbolický moravský hrteček. Prosím vás, ještě to nepijte, podívejte se, jestli to má už ten správný buket, jestli to krásně voní, jak to má vonit, jestli to víno už čisté, ale chvilečku počkejte na takový závěrečný přípitek. No a já můžu toho času, jste velmi předali mezi nás. Prohodíme se trochu role, já si vzpovídám vás. Tak se můžeme posadit na stoličku. Že jste působil. Vy jste působil bezmála 14 let naší farnosti, to už tady všichni ví. Málo kdo, nebo méně lidí ví, že vaše rodové kořeny sahají až do moravské Nové Vsi, do význačné podlužácké vinařské obce. Tak já nevím, asi by se vás zeptat, jaký víno máte nejradši, anebo spíše, jaký je váš vztah mezi dobrým moravským vínem a vám. Já jsem rád, že to maličko tady zaznělo, ta Moravská Nová Ves, protože když se řeklo, nebo řekne, přijeli Pražáci, tak to vážně zní trošku zvláštně. Takže přijeli ti, kteří momentálně jsou v Praze. Já, jak už bylo řečeno, mám díky mým rodičům kořeny Moravské Nové Vsi. Další křižovník, který se mnou přijel, David Kučerka, ten pochází z Hodonína. Klerik našeho řádu, který rovněž s námi přijel, tak jeho domovem je Jarošov. Takže přijeli 3 křižovníci, ale opravdu Moraváci. Tak jsem docela i rád, že to tady zaznělo, abych jej tímto chtěl jménem vaším nepřivítat, ale nevím, jejím vám poděkovat. Přijeli jsem se mnou i další zaměstnanci našeho řádu, takže řekl bych, že to je invaze na toto místo v počtu 7, 8 a jenom nemám vás taky zmlučitelné. Ale je to proto, že jsme se sem skutečně těšili. A ten vztah k jakému vínu, která značka, to je strašně těžké. Tady je důležité, aby víno bylo, to je jedno, jestli je červené, bílé nebo růžové. To je jedno, jestli je, jaká to je odrůda, nebo jestli to je směska, nebo něco takového. Je to jedno, tam je důležité, aby víno chutnalo a aby při víně byla dobrá společnost. A to jsou, myslím, 2 nejdůležitější věci. A řekl bych i proto zde tady scházíme. Pro dobré víno a dobrou společnost. A řekl bych, važme si těch hezkých chvíl, které můžeme prožít s dobrými lidmi, v případě s přáteli. Já myslím, že jsem to odpověděl vyčerpávajícím způsobem. Já myslím, že všichni máme nalito. Já také. A ten přípitek, já si myslím, že to je důležitý okamžik večera. Já bych vás poprosil, abyste povstali. A já připojím na tyto 2 věci. Na poděkování za dobré víno. Myslím přitom na všechny ty, kteří se namáhali, abychom měli co pít.
Myslím také na mnoho těch, kteří je to naučili a už nejsou mezi námi a třeba jim za hodně věcí a za mnoho vděčíme. Takže na ty dobré lidi, na dobrou společnost, na dobré víno a k tomu si prosím vás to třetí, na co připíjíte vy, tomu si přidejte v duchu a sami. A samozřejmě na zdraví.
Ne,